Tanci, víte, ve městě pod Bílou věží, jak se odehrál tvůj příchod k Otroku? Tak vlastně, dávalo se to dokopy už nějaký čas a trošku se to tiahlo, takže jsem velmi rád, že nakonec se to dalo dokopy a že můžem být tu. Sledoval jsi zatím Otroky v letošním ročníku Fortuna ligy, v loni si proti ním hrál, co říkáš na tým Hradce? Tak sledoval jsem zápasy aj v televizi, sledoval jsem poslední zápas aj osobně a myslím si, že se tu vytvořil zajímavý kader a že můžeme být úspěšní. Znáš se s někým z kabiny trochu víc? Znám se s kondičným trenérem Markom Mandelbaumom a znám se s Kubou Klímou, ještě z Boleslavy. A jinak všetci kluci má přijali fajn, takže zatím super. Říkáš, že jsi byl na utkání s Budějovicemi, tak jak na tebe zapůsobila arena a atmosféra, která tady byla při utkání? Musím povedať, že arena velmi hezká a rovnako aj atmosféra byla top. Dobře se tu skandovalo, výborná podpora od fanoušků, takže doufám, že to bude pokračovat i v dalších zápasech a že přibudnou i rovnaké výsledky. Jsi už v Hradci někdy mimo fotbal, nebo teprve budeš poznávat východočeskou metropoli? Ještě jsem nemal šancu, myslím si, že jedenkrát úplně letmo jsem prebehol centrum, ale jinak jsem nemal štěstí, aby jsem mohl spoznat město, takže ještě ma to čeká. Danci, díky moc a i se ti v černobílým dresu daří. Děkujem pekne.